Dobrý, já jsem Šedrano, vítejte u 152. epizody ze série Hearthstone Heroes of Warcraft. V té poslední epizodě tady probíhal Taverna Brawl, kde bylo možné si vybrat dvě klasy do jednoho balíku, což byl celkem parádní brawl. Popravdě ještě je aktivní, ale za chvíli teda odejde, takže rozhodně doporučuji si na tom nadělat minimální questy. A v tady té epizodě bych se chtěl podívat na jeden balík a na jeho skládání, a to by byl Pirate Warrior. Jo. Protože tady ten balík se teď teda dostal do popředí a hodně lidí ho hraje, jak jsem si říkal, že bych mohl postavit nějakou hratelnou verzi a udělat s tím pár ranků a uvidíme, jak to půjde. A jde to tím způsobem, že hodně rychlé hry jsou s tím. Bych možná mohl lehce se zmínit o tom, co tam v podstatě je. Hlavní teda je to, že máte zbraně, což je v podobě Fury Warrex, potom Rusty Hook od Nozad First Mate a potom Arcanine Reaper. A tady ty tři zbraně teda potom máte možnost upgradeovat pomocí kultisty a nebo pomocí upgradeu samotného. A to je teda takový ten největší damage, který máte. A v early gameu ho asi první tři tahy nebo tři kola používáte jenom k tomu, abyste teda získali port control, což jde velice rychle, když máte celkem levný miniony, jedna mana. Dvě many, tři many. Jop. Tak to snad lehce získáte board control. Potom nějaký ty chargery, který už jsou dražší, plus Dread Corsair, který teda se vytahuje ze zbraní většinou, takže jednu manu, dvě many maximálně. To je taková ta rozumná cena, za kterou chcete vytáhnout. OK. Tak, to je teda balík, jinak teda je tam samej Burst, je tam Heroic Strike, je tam Mortal Strike. A vzhledem k tomu, že se nehraje nějak extra mnoho tamtu a mnoho healů, například u Rogue nebo u Huntera, popravdě ani u Agrošamana, pokud dokážete dodgenout Feral Spirity, tak je to celkem dobrý, tady ten balík. Tak, a i bych se teda chtěl podívat na to, jak to s tím jde. Já jsem s ním lehce udělal rank 10 teď, on za ranku 16. A šlo to celkem rychle, je to celkem jednoznačný, jak to funguje. Buď vyhrajete do nějakého, dejme tomu, 10. kola, nebo prohrajete do 10. kola, jedete dál prostě. Většinou face, top deck face. To je taková ta klasická. Versus Jaina! Cesta, jak vyhrát. You asked for it. Victory or death! Okay. Nejlepší zbraní, kterou bych mohl dostat v otvírací ruce, Fury Warrex. K tomu ještě teda coin. Vypadá to hodně dobře. Mám takový pocit, že jí dokonce coinu. Uvidíme, jestli vytáhne manevirma. Jestli vytáhne manevirma, taky určitě coinu. OK, nevytáhnu, OK, stejně jí coinu. A dokonce si dovolím s ní zautočit v prvním kole, protože tady to je, jak říkám, Face Warrior. Stejně v konečném výsledku teda potřebujete rozmátit soupeřovou face. Greetings. A vzhledem k tomu, že mám další dvě zbraně, jak je potřeba útočit v každém kole, abych teda potom využil všechny jejich nabití. Mám určitě 3-2 a přemýšlím, jestli tam má hodit, jestli mu ji popravím. Frostbolt, face, OK. Thanks. OK. Znamená, že pro tady to teďko ten Frostbolt mít nebude. Předpokládám nějaký minion, který má 4 životy. Okay. Aha, OK, jej, haha, RNG mě má rádo, oje, to je ono. No, 3 kola, 2 útoky a už mám zase novou zbraň, proto jsem utočil vlastně v prvním kole. A soupeř 19 životů, už to vypadá celkem nadějně a už teda mám v ruce jenom ten burst, mám kontrolu nad polem, 4. kolo nebo 3. kolo, pro soupeře 4. kolo, ideální situace. Teďkon už teda já bych chtěl jenom top deckovat, burst a Finleyho. OK. Face, shedboče, 4 životy, já mám 5 damage v ruce. Vypadá to nadějně. Pěde mi, že v ruce, pěde mi, že na poli, potřebuje se vypořádat s oběma. A jak se s tím mage vypořádá? OK.
bow. Ok, missile. Ha! Ok, tak jo. No jo, mohlo vypadat celkem dobře z jeho pohledu, ale já vím, že jsem vyhrál, takže... You win this one! Ok. Si zaslouží minimálně dvě hvězdičky. Jej, to je. Jo. Prostě v prvních třech kolech máte board control, pokud soupeř vytáhne nějakého miniona, vy ho popravíte a máte board control. A potom od toho čtvrtého kola už jenom mlátíte face, face, face. Ten mage zrovna neměl dobrou otvírací ruku, takže to na něm bylo vidět trochu lehčejc, protože vůbec nic nevytáhnul za miniona, takže to bylo celkem cheesy win, ale nebudu se stěžovat. Naopak, druid by měl být proti tady tomu balíku dobrý, protože má velký taunty. Takže by mohl innervatenout třeba v třetím kole druhý to bude klava a to už by mě nadělalo nějaký větší problém, takže tady to je asi ten nejhorší matchup. Já bych asi chtěl vidět a to co jsem viděl před chvíli, mage, ok, to je dobrý, a asi nechám. Steady shot, life tap. Podle mě life tap je lepší než steady shot. I když steady shot teda dává ten damage navíc, s life tapem si vytáhnu víc karet, co dává ten víc damage navíc. Okej. Okay. Propokládám hero power nebo 2-3, takže tady to si nechám v ruce, kdyby se náhodou chtěl rozhodnout pro tu hero power, to je jediný pirát, který mě aktivuje toho dalšího piráta. Okay. Dobrá zpráva, že použil coin. Okej. Okay. Tak jo, měl bych to takhle, víc minul na pole, tady to coin, že předpokládám, že má ještě jednoho nebo další 3 drop, takže ho radši bude chtít vytáhnout, než aby popravoval jednu jedničku, přičemž já mám ještě další 2 zdroje damage, takže něco takovýhle asi bude lepší volba. Ok, to znamená teda, že moje zbraně teď je silnější. Hej, čtvrtý kola, už jenom face damage. Yep. To je ten důvod, proč jsem vlastně použil ten heroic strike na to, abych sundal tu 3-4, jedný důvod. A druhý důvod by mohl být, že ta 3-4, když ji necháte dvě kola na poli, tak aktivuje potom Veklora. A to je velký problém, když je Veklor aktivovaný. Jak se s tím vypořádáme, tohle jsou dva damage, tohle jsou dva damage, tohle jeden damage, tohle jeden damage. Je hodně optimistický. Ok, co když se netrefím? Jolo. Aha. Okay. Ok, docela dobrý, swipe zabíjí jenom tady ty dva miniony, takže mě pořád nějaký damage zbývá na poli. Tap. Je, taky má synergii lepší s Mortal Strikem. Já občas, když mám Mortal Strike v ruce, tak ani nearmoruju upuju. Protože pro mě je lepší se dřív dostat do té fáze, kdy mám 12 životů, než abych měl ten armor. Ten armor je úplně zbytečný. Doslova zbytečný. tap? A nebo Floating Berserker? Tap. Okay, dobrá volba. Face. Mně nepřijde další zbraň, tak tady to nabití na tom Rusty Hooku si nechám, protože mě to aktivuje potom Blood Sail Piráta. Ne, tady tohle ten co čáče, haha, boom, 2-1. A potom mě to aktivuje tady ty Dread Corsary. Ok, když to zautočím, tak mám 13, ještě pořád potřebuji se zbavit nějakých životů. To je 2. Nějak extra moc dobře nefunguje, rozhodně hrajeme tohle. Takže bude spousta mlácení do tady toho. Ok, otázka je, kdo do toho bude mlátit. Myslím, že bychom mohli takhle. Ok. Okay. Jsem jeden život od aktivování tady toho za 6. Co dobrá situace. Mně přišel další Ancient of War, jak jsem se s tím vlastně vypořádal tap, tady to je za 6, tady ty dva jdou do něj. Okej, okay, ještě jeden.
Nope. Living Roots, ok. Ok, ok. Ok. Kde je moje zbraň teď? Jo, deckhand, soucí deckhand, ok. 4, 8, 1 off. Arcanine Reaper. Heroic Strike. 4, 10. Pořád nemám tu zbraň. Oh, počkat, co řík, co dělám? 4, 10, jo, to je lethal, ok, nic. Haha. Jej. A druid končí. Jej. Žádnej Veklor, žádný velký tanky, žádná Dark, akorát dvě hvězdičky pro mě. To je ono. A zlatý krokron elit. A beatdown. A 10 zlata navíc. Všechno zlato. Tak dáme třetí hru. Proti Mariorovi. Uvidíme, co Warrior bude dělat. OK. Finley určitě keep. Jiní hero abilitu tady toho deku je vždycky dost dobrý pocit, takže toho beru. A nic špatně zabijí celkem. Tak a pojďme. Steady shot nebo life tap? OK, steady shot, nice. A ten konec si asi nechám podle toho, co bude dělat. Popravdě v dalším kole ho ani používat nemusím. V pohodě. Ten jenom zacykluje. Budu chtít zbraň. Já nemám piráta, ale. Takže... spíš ne. Okay. Ten coin se pomalu ještě stává absolutně nepoužitelný. V jednom kole třeba coinu hero blitu. Já v gejci ještě pořád nechám nějak extra nic zatím podstatný mít v ruce zbraň. Okay. Frotting? Frotting. Okay, nabušíme frottinga. Otázka dne, jestli má Bloodhoof Brewa, Brava. Bloodhoof Brave. To je on. To je ta karta, kterou hledám. To byla asi nejlepší úplně do čtvrtýho kola. 2-6, tam. Jop. Okej. Okay. Jo, on to je Cartoon Warrior. Aha, okej. Okay. Zahrajeme si hru, kdo trefíš Diamond Shield. Okej. Okay. Já trefím Diamond Shield. Dobrá hra. OK. Čáva to, když to jde do Divine Shieldu? Nope. To je dobrý vědět. OK. Vypadá to celkem dobře. Ten má další točitý efekt. Tohle vypadá jako Shield Slam. Žádný Shield Slam. Tak to vypadá hodně dobře pro mě. Oh yeah. Oh yeah. Co budeme dělat? Tohle plus tohle. Vypadá dobře. A face. Face! Yay! Do sedmýho kola ještě nemůže vytáhnout Veklora, takže Ktun... Mně přijde, že všechny Ktun balíky tyho prostě nedokážou s tím udržet tempo, protože to prostě rozmátí do té doby, než dokážeme něco ilovatního dělat. Okej. Okay. Frotting Berserker! Frotting Berserker, pojď rozmátě, borče! Oh, zklamal. Vážně, ta nejhorší. OK, tak jo. Zbraň si nechám, není důvod jí používat, nemám další, kterou bych jí nahradil a navíc teda já mám synergii na poli s pirátem, takže když mě přijde upgrade pirát, tak to byl lepší, když ji mám v ruce. Shield slam. Nope, slam. Relevant effect, Ravaging Ghoul. Nope, execute. Shield slam, ok, přece jenom ho našel. Už mám tu hero ablitu. Ok. To si můžu nechat, to ničemu nevadí. Nejdražší kartou mi malíku stojí 5 many. Takže rozhodně tady to můžu zahrát jak v tady kole, tak v dalším kole. No i když.
Sníznu něco za 5, tak bych potřeboval 9. Ok, možná, že jsem to měl zahrát, ale pořád je lepší mít v ruce tu zbraň. Takže takhle to vypadá ok. armor up, konci. Ok. Nice point up. Armor up. Pořád umírá. Okay. Safra. Příliš mnoho armor upu. Okay. Víc armor upu, víc face. Ještě je přemýšlení, určitě má v ruce katuna a přemýšlí. Tady to se clear ne, já budu mít životy. Ok. Pořád potřebuji top necklo 5 damage. No, okay, pojď si. Aha, jej. Go face. A žádný armor up ti nezostojí. Jej! To je ono! Oh yeah! Odměněn! Si zaslouží minimálně jednu hvězdičku na rank 9! Oje, nasyp to do čestky! To je ono! Tak, a s tady tou paranou myslím, že jsme nějaký mohli zabalit na tu epizodu. A ten balík není úplně jako... Není úplně těžký na hraní, musím říct. Je to asi taková nejjednodušší verze, co se teďkon hraje, takže pokud se vám válí trucha dustu v kolekci, jak tady to není vůbec náročný, koukám, je tam jenom jedna legenda, Leroy Jenkins. Je to správný jmen. A Sam Finley teda z Adventure je potřeba mít, ale jinak myslím, že tady to je velice levný balík na to, jak dobře si vede na ledru, takže tady to doporučuji. OK, tak. Když už máme teda rank 9, jak bychom taky mohli otevřít nějaký peky, co se tady jen tak válej. Třeba z toho vypadne nějaký pirát. A? Jo, žádný pirát. Nějaký pirát, co má chopadla. Oje, pirát, co má chopadla. Socí squid face. Jsem to věděl, ty. OK. Ještě jedna epic, aby se neřekla konec. Crazy Worshipper. Za Katuna. Vlastně tím myslím, že bychom taky mohli ukončit tady tu epizodu. Pokud se vám líbil, můžete zanechat like. Pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak teda ode mě to bude všechno. Děkuji, že jste se na tady to podívali. A naschledanou.